Po vstupu do nového roku mají silničáři po celé republice plné ruce práce. Silné sněžení a mrazy dosahující až minus 25 stupňů Celsia dorazily v minulém týdnu i do našeho regionu a komplikují dopravu. Ze sněhové nadílky mají radost především děti a třeba lyžaři. Nadšení ale rozhodně nejsou řidiči nebo silničáři. V letošní zimě se rozhodně nenudí ani na správě a údržbě silnic v Ústí nad Orlicí. Zatím nám zima ukázala všechno, co umí. Na konci roku nám ukázala náledí a ledovku. No a letos nám ukazuje v podstatě spousty sněhu a vítr a to dělá v podstatě největší problémy, protože nafoukávají si závěje, je sněhový jazyky. Na odstraňování sněhu vyráží do terénu veškerá technika. Tady přímo na středisku je 6 okruhů zimní údržby, z toho jsou 4 vlastní a 2 dodavatelský, takže k tomu přicházejí potom traktorové radličky nasmlouvaný a v dnešních dnech už v podstatě přicházejí i sněhové frézy. Teď se střídáme po 12 hodinách, tak během těch 12 hodin strávíme v průměru tak 9-10 hodin čisté jízdy za volantem. Na silnicích se lze setkat se dvěma typy údržby, inertním a chemickým. Komunikace jsou buď prohrnovány pluhem a posypány drtíči pískem, anebo sypány solí se skrápěním solánkou. Udržet silnice v co možná nejlepším stavu stojí také nemalé peníze. Jeden okres při téhle zimě je 1 milion v podstatě nákladově, jeden den zimy. Nedá se to v podstatě specifikovat, protože vyjedete se sypačem a vrátíte se zpátky, máte vysypaný 7 tun soli a stojí vás to 15 tisíc a když vyjedete s inertem, stojí vás to sice míň, ale musíte se tam vracet častěji. Podle silničářů situaci někdy komplikují i sami řidiči. Tímhle bych je chtěl poprosit, aby nám umožňovali volný průjezd, aby se zastavovali, oni aby zastavili a dali nám přednost, a ne aby jsme my museli zastavovat každému autu a počkat, až oni kolem nás projedou. Strašně nás to zdržuje. Správa a údržba silnic Pardubického kraje se stará o silnice druhých a třetích tříd v majetku kraje. Celkem se jedná o 3649 km silnic, 809 mostů, 50 podjezdů a 1 tunel.